Také vám chtějí ve vaší obci nebo městě vyměnit sodíkové oranžové výbojky za bílé LED. To nevadí, že tomu říkají teple bílá. Teple bílá je to jenom tehdy, pokud je to 2700 Kelvina, ale to je hodnoceno ve dne. A podívejte tu nádhernou příručku. Nejnovější příručka z Anglie, je to z listopadu loňského roku 2023. A podívejte, jak to mají krásně zpracované. Mají popis, proč se to má dělat, mají příklady, že ne bílé světlo, ne všesměrové, ale svítit jenom dolů, nesvítit vůbec nahoru a ne bílým světlem, ale oranžovým světlem. Mají tady, že už ne naklápěné, ale jenom dolů. Ale nejenom dolů, ale i dolů nízké sloupky. Tady konečně už se o tom také píše a udávají se to jako pozitivní příklad nízké sloupky, ale svítící jenom dolů. Ne nízké sloupky svítící všesměrově. Nebo svícení ze zábradlí, z laviček. Prostě je to úplně skvěle udělané. V domky, rezidenční čtvrti nesvítí takhle bíle, ale krásně takhle jenom oranžově. Nebo centra měst, budovy, velké hotely, tak ty také už jenom takhle krásně oranžově. A nejsou to jenom hotely, ale je to výroba, nebo farmy, nebo sportoviště. Sportoviště takhle bílé? Zbláznili jste se? To může svítit takhle teple bíle, protože jestli už někdo má po západu slunce vůbec sportovat, má se sportovat jenom dokud svítí slunce, tak ale už jenom sklopeným světlem a teple bílým, ne bílým. Tady mosty a architektura, architekturní osvětlení, už nemůžeme z těch měst dělat Disneyland. To musí být takovéhle jemné svícení, tak jak by se svítilo v době, když ty stavby stavěly a to mohly svítit většinou ohněm. No a poslední, nádherně udělané, špatně svítidla a dobře svítidla. Tohle to je Cumbria verze, jenom ta krátká, ale na stránkách bílésvětlo.cz máme i dlouhou verzi, která má 54 stran. Takže to pošlete jako argument vašim zastupitelům, aby neudělali tu chybu a nedávali si 2700 Kelvina jenom proto, že je to teple bílá, ale aby dali oranžová svítidla. LED může být s oranžovou ledil optikou, která má 130 lumenů ze svítidla, je to 148 lumenů za optikou a na stránkách bílésvětlo.cz je i formulář, který vyplnili 3 advokátky, protože už se nesmíme dát, prostě bílé světlo ani teple bílé nemůže přijít, protože 27.2. byl schválen v druhém čtení dokument na ochranu přírody. Do konce léta předpokládám, že to vyjde jako nařízení Evropské komise a nařízení Evropské komise má vyšší právní sílu než národní zákony. Takže věřím, že se to prostě tady změní a že budeme znova svítit oranžovým, jako se tady svítilo posledních 50 let, ale sled technologií, která má významné úspory. A když dáme nízké sloupky, budou to znova ještě další úspory. Takže bílésvětlo.cz